Takže ahoj lidi, v dnešním videu bude teda taková uvítačka, snad se vám video bude líbit a můžeme jít na to. Takže tohle video nebude vůbec sestříhané, jelikož teda prostě to točím na telefon, kde se stříhat nebo stopovat videa nedají a prostě se mi nechce stříhat ty videa na notebooku nebo přes aplikace. Protože mě to docela nudí, protože už jsem na YouTubeku jednou byla a tak tadyhle mám dneska s sebou hosta a to je moje kočičko Rozárko. No, každopádně nevím, jestli tady u mě vydrží tak dlouho. Každopádně už vidím, že asi ne. Víď. A teda tohle bude teda takový uvítací video na tomto kanále, jelikož teda tadyhle ten kanál bude tady na YouTubeku nový. A tak nejdřív se teda vrátím ještě k jedné věci, která je taková docela trochu otázka na vás, takže tak. Kočko, jako uděláš si srandu? Ona tam normálně začne dělat rachota. No, takže jestli je to buď lepší takhle s tou lampičkou, protože nám je tady takhle svítí lampička, a nebo jestli to je lepší, pardon, ji tady vrátím, nebo jestli je to lepší prostě bez, počkat. Nebo je to lepší bez a ty věc, když budu ukazovat, jestli to dobře zaostří, takhle, nebo takhle. Je pravda, že to je možná moc osvícení, takže to budu dělat asi takhle. Každopádně je to tak lepší, než jako úplně bez toho. Tady je docela tma, když to budu tamhle do rohu. Já to budu nechat takhle. A tak, takže snad tento kanál bude mít aspoň nějakou kvalitu dobrou. Takže ještě k jedné věci. Teďko vám dám na výběr ze 4 mazlíčků, nebo prostě ze 4 zvířat, se kterými byste chtěli, abych já natáčela. Budu natáčet určitě s králíkem a určitě se psama. Ne, mezi 5. Počkat. Takže budu natáčet určitě s králíkem, určitě se psama. A dolů do komentářů vy můžete napsat, jestli chcete, abych vydávala videa. Jakoby další videa se zvířatama, buď s koněma, křečkama, anebo kočkou. Si můžete vybrat, protože bych takhle ze 3 nebo 4 zvířatama fakt chtěla natáčet, protože mě to jako baví takhle kombinovat, že každý video bude o něčem prostě jiným. Třeba s králíkem, že jo. No tak, jako děláte si srandu? Tak jako je jasný, že s králíkem budu skákat králičí hop a že jo, ne, s kočkou králičí hop a prostě s kočkou bych zase natáčela různý povely kočičí a tak, takže prostě každý to zvíře má v sobě něco jiného, co se s ním vlastně dá dělat a tak, možná, ne, bylo by to moc osvícení. Tak a dneska teda vám tak něco řeknu, takže bude to určitě kanál o zvířatech, jak jste si už mohli všimnout. Určitě, ale určitě by jsem chtěla, aby vycházely videa tak jednou týdně nebo 2krát třeba klidně, protože fakt mě to baví natáčení. A tak. Takže určitě bych taky chtěla natáčet v úterý. To bude jisté, asi, že budu natáčet jenom v úterý. No, jenom v úterý možná nebude jisté, že budu natáčet, ale prostě určitě... Betino! Ale tak, jako... Betty! To je hrozný zvíře, hrozný. A tak, takže... Já začnu mluvit a ty budeš čekat. No, každopádně bych nemůžu o tomhle kanále nic jiného říct, protože vám nemůžu poděkovat za odběratele, jelikož prostě jako nemám snad ještě žádného odběratele, bohužel. No,
a tak, takže každý speciál bude, když přibyde prostě nová desítka, takže teďko, když budu mít 10 odběratelů, tak bude první speciál, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. To asi nedoženu tak rychle tu 100, ale jako, tak co, třeba jo, nemůžeme nic očekávat, když ještě nenatáčím, nebo jako natáčím, ale ne tak jako Falenka, Hogy, no, mají možná víc odběratelů, ale to je jedno. Prostě vidíte, už jsem začala zase říkat blbosti, které vás určitě vůbec nezajímají, takže to mi dává najevo, že už bych tohle video měla ukončit, takže snad se vám tenhle kanál bude líbit. Dejte like, koment, potěší hodně odběr, takže za další 10 speciál vás čeká a pa.